Dobrý večer, dámy a pánové. 5 minut po 20. hodině večerní si vás všechny dovolím jménem podnikatelské platformy Helas a jménem Heleny Kohoutové co nejsrdečněji přivítat na dnešní online talk show. Slíbili jsme vám a ze všech sil jsme se snažili a stále snažíme a musím mluvit i v budoucím čase, budeme snažit, abychom stále k vám přicházeli s novými podněty, s novými hosty. A budeme vlastně tyto večery pořádat i do budoucna s pohodlí a doufám také bezpečí vašeho domova s dobrým čajem, kávou nebo kvalitním vínem. Místo seriálů nebo televizních filmů si budeme povídat se zajímavými hosty, kteří přijali naše pozvání. Krátce pouze technické záležitosti pro ty z vás, kteří jste s námi třeba první večer. Tato celá talk show se bude natáčet. Pro vaši nejlepší poslech a kvalitu doporučuji, abyste si stlumili mikrofon a také vypnuli kameru. A talk show realizujeme na systému Microsoft Office 365 Teams, který jste dostali pozvánku do vašich e-mailů. A po talk show vám zašleme spojení na našeho licenčního partnera Microsoftu, společnost DAQVAS, která vám v případě zájmu pomůže také s jeho implementací. Než pozvu dnešního hosta, tak mi dovolte pár slov k podnikatelské platformě Helas, kterou troufám si tvrdit, všichni dobře znáte, ale od roku 1997 se tvoří a má celorepublikový charakter. Jistě také všichni víme, koho združujeme. Združujeme vás, možná právě určitě vás, kteří mě v tuto chvíli posloucháte, sledujete. Je mi velmi líto, že se nemůžeme vidět z očí do očí, ale i tato forma online šlape, jde, máme to za sebou a jsme v tom už, věřím, velmi zkušení. Združujeme české podnikatelky, podnikatele, zástupce českého exportu, zástupce českého průmyslu, ale také top management mezinárodních korporací. Zkrátka řečeno, všechny lidi s aktivním přístupem k životu, ze společenského života, z oblasti ekonomiky, z oblasti biznesu. Tyto firmy jsou obvykle nominovány odborným garantem mezinárodní ratingovou a scoringovou agenturou Krivček Credit Bureau. Jsou to účastníci soutěží ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů, ocenění českých exportérů a také dvou klubových projektů Hellas New Encounters Club a Cosmopolitan Executive Hellas Ladies Club. Všechny tyto kluby založila Helena Kohoutová v roli Managing Director těchto agentur. Soutěže mají společný jednotný hodnotící systém založených na ekonomických výsledcích. Ten je unikátní a dává jasný pohled na stav a vývoj české ekonomiky. Dovolte mi také v tuto chvíli poděkovat všem našim partnerům v dobách těžkých. Moc si toho vážíme. Budujeme všichni společně hrdé Česko. Vy, jejich loga, vidíte v tuto chvíli na tomto slajdu. A já také na dálku zdravím produkční hlasu Peťu Tumovou, se kterou dneska tu dnešní talk show pro vás připravujeme. Děkujeme všem našim partnerům. Tak a co nás čeká dnes večer? Jak jsem říkal, naše pozvání, troufám si říci, velmi rádi přijmou hosté, které možná znáte, možná jste o nich už slyšeli na mnohých akcích mimo klubových, třeba už jste s námi byli, což bude také záležitost našeho dnešního hosta a společnosti, kterou nám bude představovat. Je jim pan Aleš Brix, člen představenstva pro obchod a marketing Česká mincovna, kterého vidíte na tomto slajdu a mluvil jsem o Heleně Kohoutové, která to všechno v roce 1997 spustila a díky které se můžeme i v těchto dobách, které nepřejí tomu, aby jsme se dívali z očí do očí a sdíleli ten sociální kontakt fyzicky, tak abychom se mohli potkávat i virtuálně. A právě Aleše Brixe bych v tuto chvíli měl mít také na drátu na dnešní online talk show a tím toho tady srdečně vítám a doufám, že se vidíme a že se především dneska slyšíme. Dobrý večer. Zdravím. Dobrý večer. Děkuji, že jste přijal naše pozvání. Česká mincovna, která rozhodně není neznámá našim hostům, tak mi dovolte, v poslední době hodně mluvíme nebo se všichni snažíme vědět, co bude v budoucnosti, ale já bych se vrátil v tuto chvíli trošičku do nedaleké historie. A jestli byste byl tak laskav a vlastně nám představil historii České mincovny, kdy byla založena a co bylo nebo stále je její hlavní náplní. Tak ještě jednou dobrý večer všem, dámy a pánové. Doufám, že bude dnešní večer zajímavý pro všechny. Co se týká České mincovny, Česká mincovna vznikla jako v podstatě dědic mincovní tradice
na území Česka po rozdělení vlastně Československa na Českou a Slovenskou republiku, kdy Slováci na své straně si ponechali v podstatě jednu z nejstarších mincoven na světě, kremickou mincovnu, no a z části jablonecké bižuterie ze specializovaného provozu vznikla tehdejší ražebna, později mincovna, která od roku 1993 pro Českou republiku výhradně pro Českou národní banku jako emitenta oběžných mincí razí právě oběžné mince, kterými všichni z nás každý den platíme, a zároveň tedy vyrábí investiční a pamětní mince opět pro Českou národní banku a potom také produkuje v rámci vlastního výrobního programu investiční, pamětní, dárkové medaile a mince, které distribuje nejen v České a ve Slovenské republice, ale už dnes do celého světa. Vy jste tady vlastně už nastínil, chtěl jsem se zeptat další otázkou, jaká je vaše provázanost s Českou národní bankou, která je logická, protože dočetl jsem se vlastně na vašich stránkách webových, že, a my se k tomu asi dneska v průběhu povídání dostaneme, že je spousta firem, kteří se snaží trošku parazitovat na té vaší značce České mincovně, a že jenom Česká mincovna je ta opravdu jediná, která má oběživo díky vlastně spolupráci s Českou národní bankou. Takže jenom bych se chtěl zeptat, jak té spolupráci v historii vlastně došlo a něco blíže k této provázanosti a k této spolupráci. Tak historicky v podstatě mincovna byla součástí jablonecké bižuterie a později vyčleněním a v podstatě v tom začleněním se do portfolia vlastně soukromého investora. My jsme dnes plně soukromá firma, byť polovina lidí si myslí, že jsme státní instituce, to nejsme. My to nevyvracíme právě proto, že jsme pod velmi bedlivým drobnohledem Národní banky, která je vlastně jedním z našich hlavních partnerů. A my na základě vysoutěžených kontraktů už v podstatě dnes 27 let dodáváme právě, už jsem zmiňoval, všechny mince, kterými běžně dnes lidé platí. A vlastně z toho historického kontextu Národní banka je pro nás jednak teda emitentem, jednak významným partnerem a jednak zadavatelem vlastně našeho podstatné části našeho výrobního programu. Mincovna, už samo slovo mincovna znamená, že vyrábíme mince. A právě jste se zmiňoval, ano, oni jsou na území ať už Česka nebo Slovenska, ale v České republice subjekty, které se snaží být mincovnami, nicméně pouze razí, případně medaile nebo některé plakety, a proto my jim s důvěrou říkáme ražebny a mincovna razí mince. Česká je jenom jedna, jablonce nad Nisou. Takže kde se mince razí, je jasná logická odpověď. Tak. Česká mincovna vlastně vůbec v historii naše země, pokud se podíváme, stále se nacházím v té historii, tak neoplývala jenom medem a mlékem, ale také hojností stříbra, což je také je na vašich stránkách, co místním mincmistrům poskytovalo prostor pro umělecké vyjádření, které obdivujeme dodnes. Jak vlastně k těm mincím, pokud se u nich ještě zastavíme, jak je razíte, a hlavně mě zajímá, jak vzniká jejich design, protože ten je opravdu unikátní a kterou máte vy obzvláště rád, by mě zajímalo. A jak jste to řekl, ten historický kontext od vás, nebo ten exkurs, který jste zmínil, je symbolický. My jistě všichni víme, že jsme před pár lety v podstatě slavili naprosto jedinečné výročí 100 let republiky, potom jsme slavili vlastně v roce 2019 100 let výročí měny a v tom letošním roce, což už tak úplně zmiňováno není, tak v podstatě my oslavujeme 500 let od vzniku nebo od doby, kdy na českém území vznikl takzvaný Joachim Stahler, Joachimovský dolar nebo tolar. Jak jsem už se nepřeřekl, ale zmínil ten název potom obchodníma cestama přes Holandsko a Španělsko v Novém světě dál, říká se název novodobému fenoménu měně dolar. A letos slavíme vlastně 500 let od vzniku, protože to období se datuje někdy kolem roku právě 1520.
No a pokud se ptáte, tam těch otázek bylo víc, jestli jsem správně udržel, tak jste se ptal na design těch mincí, že? Ano, design. Ten design mincí vzniká, my máme velmi úzkou spolupráci s desítkami autorů, kteří se rekrutují z řad ať už mladých umělců, kteří při svém rozletu, ať věřte nebo nevěřte, zálibně tetují, nebo akademický sochaře, malíře, nebo umělce, kteří potom navrhují křišťálové lustry v rámci dalšího řemesla, vlastně, kterým se zdobí jablonecká oblast, jablonecké údolí, křišťálové údolí. Takže od naprosto, když to řeknu, amatérských nebo mladých autorů až po akademické sochaře, malíře, tak tam vznikají ty nápady. Ty nápady vznikají v podstatě na základě nějakého zase názoru, náhledu těch jednotlivých lidí. My jsme měli tu čest, že si s náma svoji jednu a jedinou medaili v životě navrhnul nedávno teda zesnulý Bořek Šípek. Měli jsme ve svém středu pana Bejvla, máme autory, kteří tvořili oblíbené umělce kolem Václava Havla. Máme mladé autory, kteří navrhovali medaile Marty Kubišové nebo už známou ražbu mistra Karla Gotta a jiné. A samozřejmě, protože ten prostor nebo ten okruh těch autorů je tak veliký, tak jak jste si možná mnozí z vás všimli nebo všimnete třeba na našich stránkách nebo při různých akcích, prezentacích našich produktů, tak skutečně ten záběr a ta variabilita, ta pestrost těch témat je velmi velká. Já, pokud se ptáte, co mám rád, nebo co se mi líbí, mně se jich líbí moc, ale asi nejbližší vztah v současné době jsem získal k motivům Českého lva. A to proto, že jsme vlastně před 3 lety, je to taková kromě jiného srdcová záležitost, jsme se pokusili tady Českou republiku umístit na mapu takzvaných bullion mincí, světových bullion mincí. To jsou mince, které jsou se svými motivy využívány k investicím. My jsme si nekladli ambice, aby jsme vyrobili tolik milionů kusů, kolik třeba amerického eagla nebo nedej bože čínské pandy, ale nebo afrického krugeranda. Ale my jsme chtěli, abychom tady vytvořili něco, co bude spojeno s republikou, co bude mít ten ryze český motiv. A myslím si, že se nám po těch 3 letech od roku, vlastně 4, dneska už od roku 2017, podařilo se trefit. A my jsme za tu dobu, kdy ten brand Českého lva v podstatě neexistoval, tak jsme již k dnešku kolektovali stovky milionů, blížící se k miliardě korun objemu realizací právě v tomto tématu. Na příští rok chystáme naprosto zásadní změnu tohoto designu, toho lva. A ten projekt v podstatě právě protože se zrodil od nuly, od kolébky, od nápadu, tak ten já mám hodně, hodně rád. A samozřejmě pro nás to je docela, když to řeknu, zajímavý zdroj příjmu. A navíc je to jeden z projektů, kterým jsme se prosadili vlastně celosvětově a dnes Českého lva jako takového z České republiky vyvážíme do Ameriky, na Nový Zéland, do Hongkongu i do Ruska, do Německa. Takže to je moje srdcová záležitost. Myslím, že to máme společné, si dovolím tvrdit. A teď budu mluvit za podnikatelskou platformu Helas a také za naše členy a naše přátele, protože ten Český lev si myslím, že vzájemně nám je velmi blízký. A opravdu je blízký naší luxusní kolekci šperků Hrdý lev. Však také budujeme Hrdé Česko a máme ve znaku. Opravdu chtěli v této věci s vámi spolupracovat a doufám, že společně vlastně budujeme i takovou tu naši národní hrdost, o které se občas říká, že především možná mladé generaci chybí. Takže možná je tam společná vize s Lvem a společná spolupráce s Českou mincovnou a podnikatelskou platformou Helas. Ale vy jste ještě tady zmínil a vlastně ono je to
pravda. My se tady můžeme bavit o mincích, o klasickém oběživu, ale vy máte vlastně, už jste to tady bylo zmíněno, české pamětní mince, množství vlastních pamětních, investičních, dárkových produktů, o tom si dneska budeme ještě povídat, z různých drahých kovů, ale mě tam zaujaly vlastně ty mince těch, řekněme, nevím, jestli to máte, nemáte rád, těch slavných osobností, ale jste tady zmínil Karla Gotta, Martu Kubišovou. Vím, že teď v říjnu, dokonce 8. října jste uvítali hokejisty, že máte vlastně kolekci pro hokejisty, co jsem se díval na posledních stránkách vašich vlastně aktualizace. Tak jak dochází k této vlastně myšlence razit někomu minci? Je to z vaší strany, požádáte, vlastně řeknete té osobnosti, nebo jak třeba dochází k těmto spoluprácím? Helenu Vondráčkovou, pokud vím, tak vlastně také má svůj. Vlastně my jsme jich viděli několik tam vlastně vás. Určitě díky, že jste tohle téma připomněl nebo zvedl mi, když to řeknu s lehkou nadsázkou, všechno, co je zlaté, tak je pro nás zajímavé samozřejmě v tom smyslu, aby my říkáme, že ukrýváme do toho chladného, ale drahého kovu, že ukrýváme emoce a ukrýváme příběhy, což je běžná funkce mincí nebo medailí od doby, kdy vlastně se zrodili a kdy se z nich stal prostředek směny, protože drahé kovy byly a jsou a budou prostředkem směny, ať už v jakékoliv podobě, a zlato samo o sobě v podstatě už tisíce let funguje jako prostředek směny a ekvivalent hodnoty nebo uchovatel hodnoty. A my jsme v podstatě se zamýšleli nad tím, co existovalo nebo existuje nějaké nepsané pravidlo mezi zobrazovateli, že až na výjimky v současné době se některé z mincoven třeba světových brání zobrazování, když to řeknu, žijících osobností, ale už se taky ten názor trošičku mění a my jsme v tomhle tom se stali pionýry a řekli jsme, proč bychom měli se, když to řeknu, zabývat jenom zobrazováním starých katedrál a třeba vousatých pánů nebo dávno nežijících osobností, když vlastně kolem sebe máme velké množství příkladů a příběhů, které jsou hodné následování, a zároveň ať už ty lidi nebo ty situace si můžeme vlastně připomenout a tím pádem samozřejmě vytvořit určitou atraenci, atraktivitu a trendovost těchto věcí i pro současnou generaci, protože jak jste to říkal, zlatí hoši z Nagána jsou jenom jedni, že? A budou už navždy v podstatě. To samé platí v podstatě o plejádě našich nejlepších fotbalistů, když jsme se pustili do zobrazování třeba vítězů Wimbledonského turnaje, tak fenomenální Martina Navrátilová u nás se objevila dvakrát za půl roku, poprvé kvůli sobě a Honzovi Kodešovi a podruhé kvůli tomu, aby uctila památku Jany Novotné, která už se bohužel nedožila toho vydání, a samozřejmě pro nás jsou to velmi pozitivní a zároveň silné okamžiky, když můžeme zprostředkovat ty zaznamenání hodné příběhy do toho kovu a v podstatě je, když to řeknu, zvětšit, protože já jsem si to uvědomoval až postupem času, když jsem tady v této roli už nějakou dobu a najednou zjistíte, že máte obrovskou možnost v podstatě v rámci návrhu třeba emisního plánu, který se chystá na roky dopředu, tak si říct, a třeba jedním z takových zajímavých příběhů je příběh naší spolupráce na tématu Royal Air Force, de facto našich letců a našich příslušníků, kteří se zapojili do v rámci druhé světové války pod křídly RAF do bojů proti Německu, že jo, nad Británií. A my jsme ten příběh zvedli to už je asi známá historie, ale před pěti lety a ve spolupráci vlastně s posledním žijícím stíhačem na území České republiky, s generálem Bočkem, tak jsme, myslím, dokázali to téma, řekněme, vrátit nebo dát na piedestál, a díky tomu se třeba taky podařilo s naším přispěním dokončit i pomník a udržet ho na tom místě, pomník okřídleného lva na Pražském Klárově a podobně. A v rámci těch realizací se nám daří třeba podporovat různé zajímavé projekty, ať už je to finanční gramotnost ve spolupráci s Českou národní bankou nebo Státní tiskárnou cenu. Takže my se díky naší tvorbě dostáváme i do role jakési společenské zodpovědnosti, kterou jakoby rádi a hrdě neseme. A právě k tomu nám pomáhá to, že se dostáváme mezi lidi s takovýmhle tématem. Já možná dám trošičku ze široka, ale já
říkám i ten důvod, i to, co je zatím, tak jestli vás to neunavuje. To je ne? dobře, to jsme rádi, říká Aleš Brix, člen představenstva pro obchod a marketing Česká mincovna. Vítám všechny naše hosty, kteří se i v průběhu našeho povídání, vidím to tady na obrazovce, připojují, takže si povídáme dnes o dnešní talk show na téma Svět se mění, zlato je jistota, tradice, hodnoty, investice. Bavíme se hodně o emocích, vy jste to tady naznačil, a emoce jsou i děti. Tak bavili jsme se tady o různých typech medailích, pamětních medailích, žijících i nežijících velkých osobností. Můžu se zeptat na kolekci pro děti? Já, jestli vidíte, možná to není vidět úplně perfektně, ale vidíte, asi přečtete možná slovo Grešle tady nahoře. Grešle jsem přečetl. Tak já, to je jedna. A i Marii Terezi jsem přečetl. To je asi šestá edice. My jsme se právě zamýšleli s těmi lidmi, kteří jednak ty naše, když to řeknu, poklady kupují, ať už se pořizují jako investici, nebo ať už se pořizují jako zajištění, anebo v podstatě jako nějaký sběratelský koníček, anebo jako vhodný dárek. Tak my jsme se s nimi bavili, se spoustou z nich, protože si tvoří nějaké rodinné poklady, které potom na jisté časy buď mají sami, nebo je potom předávají dál v rodině. Tak my jsme se s nimi bavili, protože oni sami za náma přišli a řekli, já bych moc nechtěl nebo nechtěla, aby až to buď předám, nebo až to tady po mně zůstane, tak aby to šlo rovnou do světa. A zkuste přijít s něčím, co bych mohla použít ke svým třeba vnukům, dětem, následovníkům, abych jim aby tím lidem mohli vysvětlit, proč vlastně se pustili tady do tohohle typu investic, nebo chcete-li uchování hodnoty ve zlatě, ve stříbře, v drahém kovu. No a my jsme po nějaké zralé úvaze, tak jsme začali zobrazovat vlastně od prvních mincí na českém území, což byly duhovky keltské, a vlastně vymysleli jsme ve spolupráci s úžasnou paní autorkou, která paní Luckou Salifrtovou, která má dar, dokáže vlastně krásným způsobem lidem sdělit, a dětem zvlášť, jakoby historii, ještě pomocí takovýchhle porel a obrázků, a samozřejmě s vyobrazením toho konkrétního produktu a respektive z jeho konkrétní realizací. Tak jsme udělali několikadílný seriál, který má obrovský úspěch a v tisícových nákladech se dostává mezi klienty, kteří ho v podstatě dávají jako dárek a vytvářejí tak nějakou, řekněme, podhoubí a vazbu a vůbec dávají smysl těm svým následovníkům v tom, co dělají. A jednoduchou formou a v podstatě zároveň je tím edukují. No. Takže a tohle děláme nejenom prostřednictvím podobných tady těchto projektů, ale máme samozřejmě i mnohé další, které se tomuhle podobají. Ale tenhle je takový jeden z těch reprezentativních. Děkuji. Pojďme do času přítomnosti. Máme rok 2020 takový, jaký jsme nikdo nečekali a nepředpokládali, a naši hosté se rekrutují z řad partnerů, obchodních partnerů, majitelů firem. Vy sám a vaše firma během koronavirové tady toho příběhu a to, co teď tady je mezi námi, zaznamenali jste větší nárůst zájemců během této krize? Třeba vracejí se lidé k reálným aktivům? Dokážete to nějak už teď hodnotit těch pár měsíců, co s náma tady bohužel ten covid je? Jak říkáte, bohužel téhle strany toho, jak si, no, bych to řekl, nesmírného stížení života, v podstatě jsme si vůbec nikdy nedovedli nikdo z nás představit, že bychom dokázali fungovat nebo nefungovat, fungovat tímhle tím způsobem, tak to je ta nepříjemná stránka. Pro náš obor se tahle situace projevila způsobem, až bych řekl, jsme z toho byli překvapeni v němém úžasu, protože v první polovině roku, respektive na konci prvního kvartálu, tuším únor, březen, tak ta poptávka začala tak extrémně a enormně narůstat, že jsme i v kombinaci s tím, že někteří z těch velkých dodavatelů a zároveň vlastně rafinérie velké ve Švýcarsku a jinde, tak měli výpadky nebo byli zavřený právě s ohledem na opatření, ty první, v rámci těch prvních vln, tak došlo i k vyprodání vlastně celosvětově zásob, což se stalo
myslím, že po 10 letech po druhé, kdy nebyly dostupné zásoby, ale poprvé to bylo na tak dlouhou dobu, myslím, drahého kovu vlastně k výrobě, k produkci, to znamená, nám se nedostávalo pořádně zlatých slitků, cihel a ať už stříbra. Stříbro dokonce má výpadky dodnes a některé zlaté fyzicky, bavím se pořád o fyzickém drahém kovu. Spousta lidí přišla na to, že poukázka na zlato, takzvané ETF, nebo papír na zlato, není to fyzické zlato, protože stáli ve frontě a nebyli uspokojeni při svých poptávkách na to, aby mohli nakoupit. No a my jsme samozřejmě v té době, a to pokračuje do dneška samozřejmě už trošku změněnou intenzitou, nicméně teďka vlastně s každou další vlnou vždycky je tam další nárůst, tak zaznamenáváme extrémní poptávku a my jsme, když to takhle řeknu, tak my jsme byli na číslech loňského roku někdy v červenci. To znamená celorok 2019 jsme měli doručený někdy v průběhu července. Což samo o sobě vlastně znamená jakoby enormní nárůst poptávky. My jsme se snažili to uspokojovat, ať už vlastně v rámci toho zboží pro nás znamená vlastně zboží třetích stran, protože jsou to světové investiční mince nebo investiční cihly a slitky, ale zároveň jsme také velmi intenzivně vyráběli a dávali na trh ve velkých kvantitách naši vlastní produkci, a to ať už to byly sběratelské nebo investiční mince z naší vlastní produkce v licencích zahraničních emitentů, anebo potom samozřejmě ten náš bulion, český lev, v podstatě v jakémkoliv provedení. Takže pro nás tenhle rok je extrémně, extrémně optimistický, nechci říct pozitivní, protože to je takové zvláštní slovo v poslední době, že jo. Ale v souvislosti s covidem. A na druhou stranu samozřejmě všichni si přejeme, aby ta doba byla co nejdřív zase v jakémž takém z normálu, to znamená, to je asi to podstatné. Mnohem příjemnější by nám asi bylo, kdyby jsme spolu mohli sedět a diskutovat někde osobně a měli k sobě blíž než dál a nebyli takhle přes elektronická média. Nicméně, říkám, projevuje se to, že lidé se skutečně jaksi vracejí a, nebo se přiklánějí k těm aktivům, které uchovávají dlouhodobě hodnotu a teďka nebojím se jenom o drahých kovech. Samozřejmě vidíte enormní poptávku po nemovitostech, po bytech, ať už investičních, nebo jako zajištění, nebo do budoucna. To znamená všecko, co má nějakou souvislost s místem a časem, tak dává lidem smysl. A pro nás v podstatě to je jednak teda příslib do budoucna a zároveň velký závazek, protože samozřejmě nevíme jak to bude dál do budoucna. Nám se podařilo v posledních letech se prosadit v zajímavé míře, ať už na německém trhu, kde dodáváme vlastně naše produkty do programu, kde se vlastně penzijní životní pojištění v Německu mění na investice do drahých kovů. V podstatě ty peníze se proměňují prostřednictvím partnerské sítě na investice do drahých kovů, ukládaných někde ve Švýcarsku, z části v Německu. Takže do Ameriky vyvážíme českého lva a otevřeli jsme velmi zajímavou spolupráci s Ruskem, ale zatím na bázi vlastně dodávek pro banky 105 v podobě stříbrných korporátních dražeb. Takže my jsme, když to řeknu, na příznivé vlně, ale zároveň věříme, že v podstatě ta doba se vrátí co nejvíc do normálu, tak aby lidi mohli normálně svobodně žít a v pohodě dýchat a potkávat se. Ano, takže moje otázka, která vlastně byla na začátku, jestli jste zaznamenali určitý nárůst zájemců, tak vy jste mi odpověděl vlastně naprosto enormní a v červenci máte splněno za ten letošní rok. Nebo za loňský rok, ano. Zeptám se vás tady logicky, proč by tedy lidé, i když evidentně investují a je o tom hlad, ale proč by měli investovat do drahých kovů a jestli byste mohl zhrnout takové základní vlastně pro a proti, klady, zápory toho, pokud se chci aktivně zapojit do investice do drahých kovů. Čemu se vyvarovat, co vědět, co nevědět? A pod otázka, lze to vůbec, je na to nějaká rada, nějaké know-how z vaší strany? Tak určitě rada taková, člověk by neměl, nic se nemá přehánět, všeho s mírou. Že? To znamená, určitě to doporučení je neinvestovat nebo neukládat do drahých kovů 90-80% svých volných prostředků, to v žádném případě.
člověk by měl ty investice diverzifikovat. Pokud má volné peníze, tak je dobrá selská rada třetinu do nemovitostí a pozemků, třetinu do nějakých, řekněme, drahých kovů a alternativních investic. To znamená, někdo má blíž k veteránům, někdo k umění, a potom třeba tu třetinu si nechat na další akciové záležitosti a akciový trh burzy a dluhopisy tam, kde kdo, nebo fondy případně. To znamená diverzifikovat, rozložit, aby mě v podstatě každé to portfolio plnilo určitou funkci v čase. Co se týká těch drahých kovů jako takových, tak tam vždycky se bavíme s každým klientem, který přijde investovat, protože u nás to není tak, že by někdo přišel jenom a řekl, já si chci koupit tuhle mincičku, tuhle cihličku nebo tuhle medaili, už jakékoliv v gramáži, ale přijde a řekne, já mám takovou a takovou, takový objem finančních prostředků a chtěl bych s ním nějak pracovat a chtěl viděl bych do drahých kovů. To znamená, co mi doporučujete. A my vždycky s tím klientem, s partnerem si řekneme, jak se co chová, jak se ta která kategorie, že cihly a zahraniční mince třeba se dělají ve velkém nákladu, je to v podstatě hodnota toho kovu a samozřejmě je to ale velmi likvidní kdekoliv na světě, je to transferibilní a podobně, zatímco třeba ty medaile a investiční mince nebo z naší vlastní produkce i třeba ty pamětní mince z České národní banky, ty jsou třeba zde v místě a čase uplatitelné, zároveň mají širší použití a zajímavý, když to řeknu, sběratelský a zhodnocující se charakter, a to také díky tomu, že ten náklad je daleko menší než těch všech, kteří mají miliony kusů. To znamená, čeho je míň, čeho je limitovaná emise a o co je zájem mezi, řekněme, širší a širokým okruhem lidí, tak tam se samozřejmě to zhodnocení v čase projevuje. Nám se to projevuje u podstatné části těch emisí, že v momentě, kdy je prodáme, tak v podstatě v horizontu měsíců, až by to tak nemělo být jakoby a priori, tak v horizontu jednotek měsíců nebo kvartálu až roku, tak nám roste hodnota těch investic do těchto věcí v řádu jednotek, někdy i desítek procent. A my sami samozřejmě jsme s tím příjemně naladěni. Teď jsme z okolností, protože jsme, a k tomu se možná dostaneme, my jsme před 3 lety, kromě toho, že jsme teda nechali narodit českého lva, tak jsme zahájili vlastně úplně novou činnost u nás a to bylo možnost nebo umožnění lidem ukládat finanční prostředky do fyzického drahého kovu, takzvané spoření do zlata. A my jsme teď těm, a to jsou v podstatě drobní střadatelé, od 500 korun měsíčně a my tam dneska v tom programu máme, který je kompletně online, tak máme x tisíc lidí, a když jim dnes po 3 letech posíláme v podstatě jakoby obnovení, protože ten program máme na 3, 4 a 5 let, tak těm prvním klientům posíláme obnovení, tak tam se zhodnocení těch jejich prostředků, samozřejmě je to díky růstu drahého kovu, ale zároveň i výběru portfolia, tak jim posíláme zhodnocení, věřte, nevěřte, od 26 až třeba do 40%, což je zvláštní samozřejmě a má to nějaké svoje zákonitosti, nicméně teď ta doba prostě tomu přeje a určitě, když se na to takhle podíváme jakoby s odstupem, tak každý klient má trošičku jinou motivaci. Někdo to dělá pro sebe, když to řeknu, na zajištění na důchod, někdo potřebuje si odložit část prostředku, aby uchoval hodnotu a měl je potom velmi, velmi rychle likvidní a někdo přichází s tím, že chce podělit do budoucna svoji širokou rodinu, ale proto teda potřebuje těch stejných kupiček třeba 6 nebo 4 nebo 7. No. Takže ta motivace každého toho klienta je trošičku jiná a my se snažíme právě u těch větších a velkých investic se s těmi lidmi bavit, co je vlastně tím jejich konkrétním motivem, tak aby to rozhodnutí potom bylo velmi, když to řeknu, erudované po zvážení, aby ti lidé se k nám samozřejmě vraceli, aby to nebyl jednorázový obchod, ale aby jsme se stali jakýmsi partnerem a průvodcem, protože samozřejmě i pro nás jako pro společnost je dobré, pokud s námi ti lidé fungují opakovaně, to je prostě logické. Mm-hmm. Říká Aleš Brix, člen představenstva pro obchod a marketing Česká mincovna. Budeme si povídat dál o finančním portfoliu a nechci vám vždycky v tom vašem povídání skákat do řeči, ono je to
Jednak se to nemá, jednak i tady ten online přenos k tomu není úplně uspůsobený, takže vždycky vlastně mě v průběhu toho vašeho povídání ještě napadnou další 4 otázky, takže možná si vždycky vrátíme ještě k něčemu, tak se nezlobte, ale komu chci dát také prostor, jsou naši diváci, posluchači v tuto chvíli i vlastně diváci. Podíváme se na chat, aby jsme si trošičku odpočinuli od toho portfolia a abyste také měl feedback z toho vašeho povídání. Uživatelka Jana M. Děláte krásné věci, ale je opravdu nádherný. Také píše, že máme krásné taky z mincovny. Helena K. Již desítky let měna není krytá zlatem, tak jako v minulosti. Jak moc nás to ohrožuje? Takže v podstatě to už je dotaz a také ještě jeden, jaká je nyní cena za cenu trojské unce u stříbrné mince u vás. Tak možná bychom mohli zodpovědět i takhle aktuální dotaz od našich diváků. Tak, díky za nádherné mince. Ta trojská unce je typ od typu, ale řádově se pohybujeme dneska, tuším, trojská unce český lev někde lehce pod 1000 korun a potom záleží, pamatuju já osobně ještě před pár kvartály, by to bylo 600, 500, 700, i to stříbro roste, neroste tak dramaticky jako zlato. Trojská unce zlata svého času bývala 36, 37, 35, dnes jsme 45, 50 a výš. Samozřejmě závisí, protože ta cena se mění v čase podle aktuální hodnoty vlastně té primární materie. A ta otázka, která byla uprostřed, jenom je... Ano, já se tam podívám. Mění se, takže trojskou unci jsme říkali, již desítky let měna není krytá zlatem, tak jako v minulosti, jak moc nás to ohrožuje? Tak ohrožuje. Svět si zvolil volný let. Zvolil si volný let v roce 71, kdy se vlastně ten systém vázané měny dolarové na zlato vlastně uvolnil a v té době, abych se neplet, tak mě když tak nechytejte za slovo, ale řádově unce zlata tehdy byla 40 dolarů a tehdy unce zlata byla 40 dolarů a dnes jsme, kde jsme. Dnes jsme, unce zlata je 1900, byla 2000, uvidíme, kam půjde, nicméně nepředpokládám, že měla nějak dramaticky padat. Mm-hmm. Ale samozřejmě stát se může cokoliv, nicméně ten nárůst od roku 71, tak říkejme, že za chvíli to bude 50 let, tak za 50 let v podstatě to vyrostlo velmi dramatickým způsobem. No a já jsem používal takový příklad, tak se omlouvám, jestli ho použiju znova, možná někteří z vás už ho někde četli nebo slyšeli, ale on je velmi markantní. Někdo se nás ptal, jestli to zlato teďka není, bavíme se o zlatě primárně, jestli není příliš drahý, nebo jestli nestojí příliš moc. A my jsme říkali, no a náhodou, jak je to s penězma, nejsou ty peníze trochu slabý naopak. Protože když si vezmete velmi jednoduchý příklad MBčko v roce 70. a 70. letech, tak stálo 40 tisíc korun. A když si vezmete favorit v roce 89, tak stál 90 tisíc korun. Kdo to pamatujete, pamatujeme. Nemyslím veterána, myslím tehdy, když se pořizoval. A obě ty auta v té své době za tyhle ceny byly půl kila zlata. V té době to byla cena půl kila zlata. Před 5 lety oktávka byla řádově někde 500, 600 tisíc korun. Dneska jsme na 750 000 u oktávě nové. Ale pořád to je cena, hodnota půl kila zlata, takže mm-hmm. A hodnotu zlato nebo peníze ztrácí hodnotu, jo? Rozumíme si. Tak okay, a to není manipulativní, to je konstatování faktu, takže a to je zase, mohl bych použít jiné příklady od obleku po úřad římského senátora, ale to jsou možná trošičku zavádějící příklady, ale tohle je skutečně jakoby na denní bázi, a když si potom vezmete, jak se chová nebo jakým způsobem vlastně je vstažená hodnota peněz k téhle hodnotě, tak dnes nikdo pořádně, bych řekl, centrální banky chrlí nové peníze. Trend je takový, abychom nejlépe nové peníze už ani netiskli, teďka my je razíme, ale jsme ani netiskli, aby jsme je v podstatě už jenom kvantifikovali v rolích 0 a 1 a aby to byly elektronické účty, se kterými se bude dál pracovat. Úplně si netroufnu říct, co je správně. Možná jednoho krásného dne budou všechny mince jenom památeční, bez ohledu na to, jestli jsou z jakého kovu, drahého nebo obyčejného. Ale skutečně nás, jakoby to extrémní uvolnění a extrémní
bych to řekl, liberalizace tady těchto měnových operací nás může skutečně jednou dohonit. A zároveň svět se potýká s obrovským dluhem a je otázka, jestli dojde dne, kdy někdo si řekne, je čas splatit dluhy. Že? A uvidíme, co bude potom. Zatím jsme se posunuli zpátky, že teď nastala nějaká vyvolaná krize, řekněme tomu, a část těch odvětví v podstatě se potýká s existenčními problémy. Já jsem v poslední době četl pár recenzí a docela mě vyděsilo, když jsem někde četl, že v současné době ve Spojených státech je až několik desítek milionů lidí nejenom bez práce, ale bez domova, protože o ty domovy přichází, protože jsou to ti nejslabší, kteří přicházejí o práci nejdřív v těch krizích a ono se to tak děje všude. Cestovní ruch, který vzkvétal a nikdo si nemyslel, že bude fungovat tak, jak se to vůbec, teda, že to je nějaký ohrožený odvětví, protože to vzkvétalo neskutečným způsobem, tak dneska vlastně je na bodu mrazu. Tak uvidíme, co to udělá. Já bych nechtěl být, ani nechci být nějakým, když to řeknu, nechci tady malovat katastrofický scénáře, protože Fénix vstává z popela, myslím. Na druhou stranu tady nevíme úplně přesný konec, to nemá zatím ohraničení. Dobře, ale mohu se vás jako a koho jiného, než vás odborníka, tedy i z toho, co jste teď říkal, vlastně bychom to mohli zhrnout a zároveň vy jste na to vlastně už odpověděl, ale pojďme třeba i konkrétně si můžu poprosit, že vlastně i předcházení určitých krizí finančních polštářů, řekněme, a vůbec celé finanční gramotnosti, pokud bych to tak dal dohromady, zařadil byste, moje otázka zní vlastně jasně, zařadil byste drahé kovy mezi investiční portfolia? A pod otázka, jaká je vaše vlastně ideální skladba toho investičního portfolia, jestli se můžeme zastavit u tohoto, jestli je to jasně deklarovaná otázka. Určitě děkuji. Určitě rozhodně drahé kovy patří do investičního portfolia. Stejně tak, jako jsme si řekli, já už jsem to možná zmiňoval, ale jako nemovit, ale jako dluhopisy, jako fondy, jako ostatní běžné, když to řeknu, finanční nástroje. A možná to jenom zopakuju, já bych to portfolio jako takové bych dělil skutečně jakoby na třetiny. Třetina alternativní investice drahé kovy, třetina nemovitosti a třetina potom nějaké ty nástroje na finančním trhu a operace, akcie a dluhopisy. A tohle podle mě je nějaká, když to řeknu, vyvážené portfolio, se kterým se dá běžně pracovat. Potom se samozřejmě říká, že některé věci jsou svým způsobem iracionální, ale potom samozřejmě někdo má blíž k veteránům, někdo se lépe orientuje v podstatě na akciovém trhu a někdo zase s oblibou investuje do půdy s vodou, myšleno pozemky s vodou, tak pak to je proti gustu žádný disputát pod toho, kterého investora. To je logické. Někdo zase preferuje. Pojďme na dotazy, jestli můžeme, protože jsem velmi rád, že se zapojete do chatu. Pan Karel, z čistě investičního nikoli sběratelského pohledu, je zajímavější pořídit nově raženou minci nebo něco z ražeb několik let starých? Nebo v tom není rozdíl? Tak zase je předpoklad, že nově ražené dílo, produkt, který má dneska náklad třeba 20, 50, 100, ale v dnešní době i třeba v České republice 200, 300 kusů ve zlatě, tak je velmi malá a limitovaná emise, která pokud je, my vždycky říkáme, pokud to má těch pět zajímavých atributů, to znamená zpracovává zajímavý umělec, razila renovovaná společnost, mezi které se samozřejmě počítáme, je z ryzího kovu a je tam zajímavý motiv, a ta emise je limitovaná, tak to je nějakých pět atributů, který dohromady skládá tu možnost, že i ta novoražba, jak chcete-li, takže ve velmi krátkém čase ve výhledu bude mít zajímavé zhodnocení. Ale samozřejmě já jsem neodolal osobně, jestli můžu říct, a v nedávné minulosti jsem se taky nechal okouzlit třeba svatováclavskými dukáty z první republiky a pár jsem si jich koupil. Jo, takže a to je čistě o tom, že nezbírám já osobně nic jakoby extrémy, nejsem extrémista v
tomhle směru někteří lidé, samozřejmě, když vidí minci s Františkem Josefem nebo jakoukoliv realizaci, který musí mít, ale je tam určitá vyváženost, je tam určitý balanc mezi tím, co kdo chce a mezi tím samozřejmě, co ho zaujme. Ale určitě obojí má v tom portfoliu místo. No. Děkuju a jelikož mám připravené ještě dotazy i na zahraniční trh tak a další zajímavosti, tak se ještě budu věnovat chatu, protože děkuji za to, že spolupracujete a ptáte se. Je tu dotaz digitální peníze, co moderní bitcoiny? Jaký máte na to názor? No, můj názor na bitcoiny? Ano. Já je nemám, já jim nerozumím. Ano. Samozřejmě mě na tom baví, že jakoby baví mě na tom, že si někdo pustil, když to řeknu, do křížku s emitenty, v tom smyslu emitenty jakoby měn a peněz a říká, já mám nástroj, kterým umím dát něco jedinečného, něco, co žije svým životem a nemusí to být nutně centrálně kontrolováno. Na druhou stranu zase tím, jak je to, když to řeknu, volné a přitom hlídané, tak je to velmi, ten Bitcoin sám o sobě je velmi volatilní, ale extrémně volatilní. To jsme si mohli odpustit za poslední období, to znamená někdo, pokud byl ve správný čas na správném místě, tak se velmi radoval a pak stačilo pár dnů nebo pár týdnů a z boháčů v Bitcoinech byly chuďasové a ta predikce je naprosto nepředvídatelná. A samozřejmě jsou tam ještě jiné vlivy, které s tím, protože to je moderní produkt, tak dnes tuším jsem někde četl, že v rámci těžení Bitcoinu už je to skoro nerentabilní, protože ta energie, a myslím teďka spotřebovaná počítači, když je používáte na těžení, se vyrovná té hodnotě, nevím, neumím to posoudit, ale já sám nemám podstatnou část nějakých svých investic v Bitcoinu. Děkuju, říká Aleš Brix, člen představenstva pro obchod a marketing Česká mincovna. A když jsme u České mincovny a téma velkým patelské platformě Hlasy Export, mohu se zeptat, jaké produkty a zda vůbec nabízíte na zahraničním trhu? Já už, jo, já jsem to, díky za otázku, já jsem to zmiňoval. Já jsem si dovolil, ne ze zahrádky, ale z produkce, já nevím, jestli to bude dovidět, ale tohle je vlastně letošní emise v proofové kvalitě českého. Je to jeden z mnoha v podstatě variant, kterou dáváme a ta se nám podařila skutečně velmi zajímavým způsobem umístit do světa. Potom nevím, jestli bude nebo nebude vidět, ale my jsme tady vidíte nějakou produkci takzvaných crystal coin, což jsou křišťálové mince z křišťálového údolí, tak tohle byla mince pro děti, tu jsme dokonce vyvezli do Číny v nějakém nákladu. Tady máme další křišťály, jmenuje se Strom života, takže tam jsou zase použity křišťály vlastně ve spolupráci s naším partnerem Preciozou. Tak jsme to křišťálové údolí jablonecké dokázali zpropagovat, ale jenom abych nebyl křišťálový, tak nám se třeba daří, tady vidíte edici, která se jmenuje Mýtické kreatury. A když ji otevřu, tak tam najdete několik vlastně bájných, když to řeknu, tvorů a kreatur z mytologie. A to je třeba taky jeden z produktů, kromě jiných, který se nám daří prodávat i do zahraničí, protože v podstatě je to celosvětové téma, které je, když to řeknu, familiární pro více národů světa. Takže máme tematiku. Zároveň teda, a to je možná tak, mě omluvte, že se budu chvíli chlubit, ale mám velikou radost, že se nám po druhé za pět let v podstatě podařilo ve spolupráci s britskou královskou mincovnou, která je jinak velmi konzervativní, je vlastně zrealizovat právě k tematice britského královského letectva. Letos točí je 80 let výročí od bitvy o Británii, tak se nám podařilo po druhé s nimi dělat dražbu. Oni konec konců pouze pro tuto edici a pro tento set vyrazili libry s rokem 2020
a my jsme k tomu vyrazili naši vlastně produkci, ve které je zobrazený Hurricane s českými insigniemi a pod tím znak 310. stíhací perutě, která bojovala vlastně v bitvě nad Británií. Takže máme takovéhle projekty a to jenom demonstruje to, že jsme se stali v podstatě zajímavými a významnými partnery právě na tom zahraničním teritoriu a samozřejmě to se nám oplácí v tom, že dokážeme určitou a nezanedbatelnou část té naší produkce vyvážet do zahraničí. No ale jste úžasná česká firma, poslouchají nás Češi v tuto chvíli. Tak pojďme i k produktům. Vy jste tady hezky vysvětlil to finanční portfolio, proč investovat do kovu, jak to vidíte. Pojďme, prosím, možná teď konkrétně a pojďme k příkladům. Já jsem si třeba na vašich stránkách vlastně našel takovou novinku. Vlastně jsem studoval ty vaše produkty a zaujalo mě jeden z těch produktů, které se jmenuje Zlaté spoření, což jsou, předpokládám, tedy investice do zlata. Tak pokud se budeme bavit teď, že ty krásné výrobky, které umíte a na které můžeme být velmi hrdí, tak chci začít spořit. Tak by mě teď, že bychom mohli otevřít takové okénko vlastně, jestli byste vysvětlil, co je toto zlaté spoření. A pozor, on je tady jeden z dotazů, který jsem si nechal právě na tuto chvíli ohledně toho spoření, co se vůbec třeba za 500 korun měsíčně dá pořídit. Jestli si můžeme vlastně říci, jaké je to ta finanční nákladnost, s čím začít, jak vlastně se svými prostředky vlastně nakládat v té spolupráci s vámi. My jsme chtěli vytvořit produkt, tak abychom, protože když si řeknete, budeme kupovat zlato, tak spoustě lidí se, když to řeknou, udělají jim před očima a říká, to je přece věc. To je drahý. Tak, buď to je drahý, nebo to je jenom pro bohatý, nebo to je jenom pro ty, kteří na to mají, nebo podobná věc. A my jsme to chtěli přiblížit jakoby běžným lidem a chtěli jsme, říkám, udělat nějakou alternativu, když to řeknu naprosto otevřeně, třeba stavebnímu spoření nebo jiným druhům spoření. Proč spořit na normální cihlu, když můžu spořit na zlatou, že jo? A v daný okamžik, anebo na minci, že jo? A my jsme k tomu přistoupili tím způsobem, že jsme si řekli pár takových selských, vzali jsme rozum do hrsti a říkali jsme, OK, kam klient dohlídne. Teď při stávající ekonomické síle dohlídne třeba v horizontu 5 let, nebudeme ho zatěžovat ničím na 20, 30, 50 let. Prostě máme spoření na 3, 4, 5 let. Další věc, jsme si říkali, OK, uděláme ten náhled takový, aby se klient mohl rozhodnout od vlastně nejnižšího vkladu. U nás ten nejnižší vklad je měsíční vklad 500 korun a pak ty nejvyšší jsou do nějakých 6-7 tisíc, tuším, protože u nás ten největší produkt, na který se dá spořit, tak je vlastně unce zlatá. A je to i proto, protože v podstatě chceme, aby ti klienti, když to takhle řeknu, nebo ti naši partneři si sáhli na ten kus zlata co nejdřív a funguje to běžným způsobem. Vy si najdete, celý ten produkt je online, vy si najdete vlastně na stránky Zlatého spoření u nás, máme tam odrážku na stránkách České mincovny Zlaté spoření, tam je i návod, poměrně návodná záležitost, včetně videa s doporučením. A tam si zvolíte, jestli chcete spořit 500 nebo 1000 nebo 2000 měsíčně a k tomu se vám vlastně připárují nebo vědou doporučené produkty, aby to spoření dávalo smysl v těch částkách, anebo potom si zvolíte produkt a potom vám vyjede částka, která je dobrá spořit, tak abyste v horizontu třeba 2-3 měsíců měl už první produkt doma. A když vy si zvolíte produkt, tak si řeknete, OK, tohle chci, budu na to spořit tolik, dáte trvalý, respektive uzavřete smlouvu, potom dáte trvalý příkaz a v podstatě je všecko provedeno online, tak je zahájeno a první vaše vlastně splátka, první úložka vlastně zahajuje spoření s tím, že vy tam posíláte nějakou vratnou zálohu, vratnou jistinu a ta je v řádu jednotek tisíc, respektive nikdy nepřekročí 5% toho té hodnoty toho produktu s tím, že ta vratná jistina v podstatě slouží pouze, pokud by někdo nedodržel tu smlouvu, to znamená slovo je závazek, ty 3, 4, 5 let toho pravidelného spoření, tak potom by oni přišel, ale ze zkušenosti dneska už víme, že 99,5% lidí, kteří začali spořit, tak taky dospoří a ti samozřejmě nakonec tu jistinu dostanou proměněnou do zlata vlastně v posledních úložkách. No, takže to funguje. Navíc je to transparentní v tom, že my se v podstatě v tomhle produktu s těmi svými klienty dělíme, když to takhle řeknu lidově, o naši marži, kterou na těch produktech máme a v podstatě je to ten
to spoření probíhá tak, že ty úložky, když jsou pravidelné a postupné, tak vlastně eliminují i ty, jak se tomu říká správně česky, píky a downy, že jo? To znamená ty vrcholy a ty propady toho, té ceny toho zlata a tím pádem v podstatě máte nějaký produkt, který vám vyrovnává výkyvy. No a vy ten produkt buď máte o pár týdnů dřív, anebo o pár týdnů později, ale v podstatě zjednodušeně řečeno, příklad, pokud si chcete spořit třeba na jednu 25-tinku ve zlatě českého lva, což je v řádu několika tisíc korun, tak první produkt máte u sebe třeba už po 4 měsících, 3-4 měsících spoření při 5-tisícovkové úložce. A těch produktů za ten rok nastřádáte 3, 4, 5. No a takhle to funguje podle délky spoření 3, 4, 5 let. No a potom ty produkty, pokud je máte třeba ještě uloženy u nás, což my vlastně poskytujeme možnost uložení u nás v našich sejfech, která pro tenhle účel to uložení těch produktů v našich sejfech je to zdarma, tak potom samozřejmě s tím můžete i operovat, že v určitý moment, jednak můžete udělat na mimořádný vklad a nakoupit těch produktů víc, anebo můžete dát potom pokyn, když už máte u nás, tak můžete dát pokyn k prodeji a zase elektronicky a my vám v podstatě potom obratem připíšeme na účet peníze. Takže je to velmi flexibilní a my jsme to stavěli tak, aby ti klienti v podstatě si s tím mohli, když to řeknu, hrát. Určitě je to produkt, který našel ocenění u klientů, protože říkám, ten nárůst je poměrně zásadní a dneska opět z nuly tam v tom produktu už figurují tisíce klientů. Mm-hmm. Pojďme prosím také trochu do budoucnosti. Jaké emise chystáte do budoucnosti a jak tyto emise vybíráte, jestli si můžeme o tom trošku popovídat? My jsme zrovna teď v období, kdy uzavíráme emisní plán, vlastně uzavíráme, už je v tisku, emisní plán na rok následující a samozřejmě ta témata, některá potom mají ten přesah v řadě několika let po sobě, nové emise. Já nové emise nechám na nový emisní plán, nicméně tam budou velmi zajímavé emise, které se budou týkat jednak která našich národních témat, zároveň budeme rozšiřovat rodinu nebo rodinu českého lva a budeme dělat naprosto nový a podle mě velmi, velmi úžasný design té naší vlajkové lodi toho českého lva. Ale zároveň, co je hezké, tak my v následujících dnech a týdnech tím, že jsme otevřeli naši pobočku a prodejnu v Bratislavě, v hlavním městě Slovenska, tak budeme emitovat minci se slovenskou tématikou a to je slovenský orol na pozadí hory Kryváň. Tak a to je jedna z nových emisí, kterou se snažíme samozřejmě se přiblížit slovenskému publiku nebo slovenské klientele. No a zároveň tam budou ještě emise, které budou i dárkového charakteru. No a my proto, protože s tím naším produktem pracují lidi jako z dárky, tak my máme třeba i takové specifické realizace, jako že umíme provést dukát nebo tolár, na který vám umíme přenést, ale to je skutečně dárková záležitost, tak umíme přenést třeba fotografii nebo umíme na to dát personifikaci, takzvané věnování. To jsou věci, které funkčně. Možná se vám to bude zdát nebo ne, ale naše povídání trvá už hodinu. Je to o čem povídat, je to velmi zajímavé povídání. Většinou, co je vždycky zajímavé, tak velmi rychle uteče. Myslím, že jsme to probrali poměrně velmi. Ještě se podívám tady na během vašeho povídání, mi sem chodí dotazy do chatu. No, jsou to jednak sama slova chvály. Máte krásné produkty, tady píšou naši diváci. Ale ještě tady poprosím o odpověď na jeden dotaz. Garantujete odkup, když se člověk rozhodne prodat? Určitě my vykupujeme naprosto běžným způsobem vlastně naši produkci i naše investiční, ať už mince nebo medaile, právě v tom smyslu. Malinko, jestli můžu, tak se s váma podělím o jednu prostě unikátní realizaci. Teď se mi to těžce zvedá. Teď zrovna vám ukazuji, to je medaile, ale váží kilo. Kilo ryzího zlata. A určitě jste poznali motiv, nebo možná diváci, i vy jste poznal motiv. A ten motiv je z českých bankovek.
A to je ze 100 koruny, Karel IV., jestli jsi... Ano, ano, ano. Teď je to vidět krásně, ano, a díky. My jsme jako jediní na světě v podstatě měli, dostali licenci, abychom realizovali tyhle motivy. A my jsme svého času emitovali tyto medaile. K těmto medailím byly třeba ještě takové vlastně ruční certifikáty. Tady jistě vidíte toho nákladu, nebo aspoň je to vidět jako informace, toho nákladu a téhle medaile bylo svého času 50 kusů a v té době se prodávala řádově do 1 000 000 korun. V rámci výkupu budeme klientovi, nebo jsme vypláceli, budeme vyplácet klientovi hodně přes 1 000 000. A v současné době, a to je odstup několika let, a zároveň už máme klienty, kteří si tenhle produkt pořídí a pořídí si ho rádi a zaplatí za něj samozřejmě aktuální cenu po zhodnocení. Takže to je ta věc, na kterou jste se mě ptal. Ano, realizujeme, děláme naprosto běžně a je to samozřejmě součást našeho závazku vůči klientům, že to, co do toho trhu dáváme, tak samozřejmě v sekundárním trhu dále zobchodujeme. O to víc mi je teď líto, že se nemůžeme vidět osobně i s našimi diváky, protože rozhodně potěžkat si kilovou medaili ze zlata, to se mi opravdu jen tak nepoštěstí. A je to pro mě a pro všechny naše členy a podnikatelské platformy taková velká výzva, že doufám, že zase budeme realizovat setkání na osobní bázi a že se budeme moct podívat na tyto nádherné produkty. Já jsem vás opravdu zpovídal hodinu, doufám, že jsem vás moc negriloval svými otázkami, ale já bych teďko rád dal také prostor našim posluchačům, kteří nám tady posílali dotazy do chatu. To znamená, dávám teď i možnost, pokud byste se někdo chtěl na něco zeptat, můžete si zapnout mikrofon, samozřejmě i kameru, můžete představit svoji společnost, i když opravdu musím říct, že jsme to dneska probrali poměrně hodně, ukázal jste nám nádherné produkty. Takže vybízím, jestli teď ještě někdo má třeba přímo dotaz a může si zapnout mikrofon. Nicméně děkuji moc za tu spolupráci, že jste nám dotazy posílali do talk show. A vlastně možná společně, pane Brix, můžeme poděkovat takovým způsobem, který většinou děláme v Hlasu velmi rádi. Za to, že jste se zúčastnili té dnešní talk show, tak mám tady pro vás důležitou informaci. My vám zašleme registraci České mincovny, kde budete dostávat zajímavé informace. Láká vás investování do drahých kovů? No dneska jsme to probrali s kým jiným, než opravdu s odborníkem na slovo vzaté. A pokud máte nějaké ještě pochyby, nebo vás odrazují vysoké ty jednorázové výdaje, které jsou s ním spojené, tak je tady opravdu to zlaté spoření České mincovny, na které jsme tady dneska upozornili. A tento druh postupného střádání už soudě podle toho, jak jsem mi tady dneska odpověděl na tu otázku, si může dovolit opravdu každý. A teď k čemu se dostávám, k tomu důležitému? Česká mincovna připravila pro členy podnikatelské platformy Helas speciální vstupní bonus do vašeho spoření v částce 500 korun. Stačí zadat kód Helas 500. My vám samozřejmě tyto informace pošleme ještě e-mailem, nicméně berte to jako velké poděkování, že jste i v této době si udělali čas z vašich domů a že jste nás vyslechli. Takže to je taková ta jedna z dalších spoluprácí, o které jsem tady mluvil, nejenom v rámci Hrdého lva, ale také, že si opravdu každý z nás může to spoření vyzkoušet. A vy jste tady krásně řekl takovou upřímnou a lidskou větu, že opravdu se nám můžou trošku tady, jak si můžeme se toho leknout, ale není vůbec čeho začít spořit. Určitě. My jsme k dispozici samozřejmě pro každou radu a my budeme rádi, když klienti s důvěrou se na nás obrátí a pak rozhodnutí samozřejmě na nich, jako vždycky. Já jsem tady děkoval všem našim hostům, kteří nás dneska poslouchali. Ještě vydržte, protože vám pustíme video, které poprosím Petru, ale chci samozřejmě hlavně poděkovat také vám, že jste byl naším dnešním hostem, že jste si na nás udělal čas. Přeji vám vše dobré. Mám z toho dobrý pocit, protože se vám daří a my vám to všichni velmi přejeme. Jako naprosto z upřímného srdce jsem rád, že i v této době, jako je COVID, takže se České mincovně daří. A děkujeme za tu dnešní prezentaci, za to, že jste nás znovu zasvětil do takového pro někoho možná neprobádaného světa, ale z vašich úst je evidentně vidět, že se nemáme čeho bát a že rozhodně Česká mincovna, že jí věříme, že moc děkujeme a přejeme vám samozřejmě, vám osobně i celé společnosti hodně štěstí a hodně zdraví. Takže děkujeme, že jste byl naším hostem a ať se daří a doufám brzy na viděnou osobně. Já děkuji vám za příjemné povídání a přeju všem, ať jsme brzo všichni jednak zdraví a jednak v pohodě.
říkal Aleš Brix, člen představenstva pro obchod a marketing České mincovny. Mějte se krásně a pojďme se podívat na to video. Díky. Česká mincovna, 25 let, krásné video, krásné povídání. Dámy a pánové, náš čas se pomalu naplnil, nicméně my budeme pokračovat. Ne dnes, ale zase v dalších povídáních a v dalších dnech. Situace je taková, že se zatím nebudeme scházet, nebudeme pořádat osobní setkání, ale budeme pokračovat v tomto online prostředí, které doufám vás baví, soudě podle toho, že jste vydrželi, že jste se připojili. Takže já bych vás tuhle tu chvíli chtěl pozvat na další akce, které budou následovat. A budou to akce, které poprosím Peťu, jestli by mi mohla promítnout na obrazovku. Podíváme se na prezentaci. Tajemství úspěchu managementu a nebo ulehčete si práci s lidmi. Tamara Šindelářová, partner Palatinum, 21.10. ve 14 hodin, je to středa. Veškeré informace dostanete do e-mailu, stejně tak s prolinkem na Teams, abyste se mohli samozřejmě přihlásit. Další už jsme v listopadu, konkrétně 11. listopadu, 13 až 17 hodin. Excellent Sales Management v praxi. Program vidíte na této obrazovce a samozřejmě i interaktivní online webinář povede Tamara Šindelářová, takže jak si postavit prodejní tým, zajistit obrat a zisk společnosti, osobní rozvoj a rozvoj hodnota manažera, takže přijměte pozvání na tento celodenní seminář, kde se naučíte nebo zlepšíte řízení prodeje, dozvíte se, jak kvalitně zlepšovat svůj obchodní tým, takže i tyto informace dostanete samozřejmě do e-mailu. Nezbývá, než jménem celé podnikatelské platformy Helas vám poděkovat. My jsme moc rádi, že jste s námi a hodně zdraví a samozřejmě brzy zase online na viděnou a těšíme se na vás. Mějte hezký zbytek večera a brzy se zase uvidíme a především uslyšíme. Nashledanou.